Vamos!
prosím, ještě víc k sobě, a ty to zkrátí. Pojďme, Ona nám
Ty vole! Hombre, hombre,
To si se rozmyslel zase brzo, vole. Tam budu nutil hrát v autu, vole, tak ho nechá to sebrat do brány, vole. Si zařval, vole. Thank you.
Hej, Píšo! Koudy, koudy! Mám dva! Píšo! Zada, zada! Soudí, jeden! Pojď, dva! Pojď, druhý! Co chcete víc? Jde další! Na mi noha! To neví! Ano, dobře, já mi. Tak. A Vítr, sám jde! Hey!
Výborně.
Ty vole, já jdu, vole! Ty vole! Nevadí, ale dostaneš se tam! Mám mi tuky! Mám mi pojď, já nevíš doplný, pojď ještě! Tí kousek, jo, ano! Pojď! Pojď! OK, jdemo! Rakouni! Čeká! Já se s tom pícnu, vole.
Ty píčo. Trávo, oši vole, vy mě uděláte. Thank you.
čau! Ano, krásná koule, Peťa. To je výborná koule, výborně, jo, pojď do něj. Ty hodí ven z toho offsideu, ty vole, prdele. Jo, šolíkáte v té bráně. Tam by mu stát já, ty vole. Neboj se! Vole! Hele! Ty vole, vy mu honíte!